Na letišti v Mnichově Hradišti nejčastěji testujeme systémy nouzového brždění. Disponujeme tedy elektronickou platformou a dokáže jezdit až 100 km za hodinu. Testujeme zde systémy, které zabraňují srážkám a krizovým situacím. Moje jméno je Tomáš Šipčík, je mi 28 let a jsem zaměstnán TIV Czech jako technik. Nacházíme se na letišti v Mnichově Hradišti, kde je náš testovací polygon. Runway je dlouhá 1,6 km, je zde i prostor pro různé testy, máme zde nakreslené i různé poloměry zatáček, systémy nouzového brždění, udržování v pruhu, line assist a rozpoznávání značek. Naší předností je polygon, který máme k dispozici, testování ve virtuálním a reálném prostředí a naše flexibilita. Nejčastěji používáme prostředky, jako jsou GPS antény, IMU jednotky, kamery, naší platformu s měkkým cílem. V testování dále používáme figuríny, jako je například cyklista, dítě, do kterých můžeme i narážet. Testovací platforma má rozměry malého auta, kde má vlastní elektromotor, je dálkově ovládaná a dokáže jezdit až 100 km za hodinu. Na své práci mám rád rozmanitost, poté je zde možnost vyjet do zahraničí, je zde hodně polygonů, který pak vyzkouším třeba autem na dálnicích, na cestách, je to opravdu hodně.